Ahoj, já vás vítám u mýho nového videa a vítám vás s novýma vláskama. Jsou akorát den starý a dneska trošku s výraznějším make-upem, protože jsem fotila nějaký líčení s touhle smoky paletkou od Rival Love Me. Musím vám něco ukázat. To je ta drogérková, o které jsem mluvila v nějakých nákupech a novinkách. Takhle vypadá, ale já vám musím ukázat, jaký to má tahle paletka, jaký má tahle paletka bílej stín, jo. To, co jsem totiž ještě jako nežerala. Jo. Takhle. To je prostě úplný maso. To je jako křída. On je ten stín i takový jako měkunkej, není úplně jako práší. To ano, ale není suchej. Je tak zvláštně jako měkonkej. No a já mám s ním dneska s touhle smoky paletkou dělaný oči. Původně jsem jako chtěla tohle video, tohle budou totiž jako otázky a odpovědi a chtěla jsem spíš jako červenou rtěnku, ale když už jsem byla nalíčená tou smoky paletkou, tak jsem řekla, že to nechám. Stejně tohle bude takový jako povídáníčko. Vlásky. Včera jsem byla u kadeřnice, řeknu to strašně jednoduše. Když jste celý život zvyklí s vlasama téměř nic nedělat a mít je krásný, zdravý, až na nějaký třeba roztřepený konečky, tak pokud se tohle nějakým jako zásadním způsobem změní, tak to není nic příjemného. Mně se začaly vlasy strašně v koncích sušit a velmi, velmi se mi vlasy jako ulamovaly a vlastně mi jako nerostly. Jo, ta dílka zůstávala vlastně jako pořád stejná, oproti třeba fotkám z předchozích let byly ty vlasy kratší, mě to strašně trápilo, ty konce těch vlasů byly suchý, hnusný a já jsem se rozhodla, že teda 33. narozeninám, který mám za pár dnů, když tohle budu vydávat, třeba už je budu mít za sebou, tak jsem se rozhodla, že si nadělím teda jako pořádně jako kadeřnici. Byla jsem u Lidušky, která má instagramový nick Ludrach a salon Marlen, který má v Praze na Hradčanský, hned vlastně u výlezu z metra Hradčanská. A byli jsme domluvený teda, že budeme stříhat nějak ty vlásky. Vůbec jsme nebyli domluvený na tom, jakou dílku budeme stříhat, nebyli jsme domluvený vlastně úplně jako na barvě. Říkali jsme si, že bychom chtěli zvolit teda tu metodu barvení baláž, a což znamená jako takový jako prolívání barev tón v tónu. Já to, vy to asi jako úplně neuvidíte, ale mám tady nahoře vlastně tmavší barvu, která hodně koresponduje s mojí vlastní. A tady v koncích mám téměř všechny vlasy jakoby prosvětlený, taky v takových jako proužcích právě touhle metodou. Zvolili jsme tu baláž jemnější, kdy to není tak jako razantně vidět. Je ještě varianta, kdy je to hodně zesvětlený. My jsme volili to, aby to bylo jako zatím takový jako přirozenější a určitě v budoucnu bych možná chtěla to ještě víc prosvětlit. Každopádně já teď aktuálně nemusím třeba jako 4-5 měsíců k holiči, protože mi to bude odrůstat vlastně moje vlastní barva, a která je velmi podobná tomu, co mi tam Liduška udělala. A já nemám moc šedivý vlasy. Bonus teda, to je takový jako bonus, takže já si s tím budu, já vím, že to jako nemáte některý rádi, jo, ale včera večer jsem odcházela vlastně od Lidunky asi v 6 večer, dělala mi ty vlasy kolem 3 hodin a navlnila mi je. Na konečnou fotku, kdy jsme chtěli tu baláž mít právě na vlnitých vlasech vidět, tak mi je navlnila a takhle jsem se probudila. A dokud si neumiju hlavu, tak ty vlasy budu mít vlnitý třeba 14 dnů. Na to, že jsem jako rovnovláska spíš, tak mám, ona mi říkala, že mám tendenci kudrnatění se vlasů a mě prostě kudrnatý vlasy strašně držej. Ale aby jsme jako se nevykecávali furt o těch vláskách, když já jsem vám to jako chtěla říct, jo. Tak já jsem tady dneska za váma přišla nakouknout do vašich obydlí se svým ksichtem. S
s askovými otázkami, které jste mi pokládali na Instagramu, protože já jsem si velmi inteligentně tenhle ask natočila zhruba před měsícem a já jsem si ho smazala. Tudíž jednu část otázek vůbec nemám a mám tady teda teď pár otázek, kolem 15-20 otázek, tak se jdeme podívat teda, co mi tady píšete. Terezí se mě ptá, jestli mám tip na nějaký super samoopalovák. Já používám pořád dokola, to, o čem jsem vám už mluvila od St. Moritz. Dokonce jsem tyhle samoopalováky objednávala kolegyním v práci, asi 5 kolegyním, takže má docela úspěch. Takže to já můžu doporučit. Určitě pokud budete volit St. Moritz, tak volte zabarvenou pěnu a bez rukavice to ani neobjednávejte. Ta rukavice je tam prostě absolutně nutná a ty obarvené pěny nebo ty zabarvené pěny doporučuji z důvodu toho, hlavně pro začátečníky, protože vy si na tu rukavici vyprdnete jako bobík té pěny a přesně víte, kam ten samoopalovací přípravek roztíráte, protože ono vám to vlastně tu kůži zabarvuje hned. A vždycky jako natřu. Já si teď natírám třeba jenom nohy. Natřu jako lýtka, pak natřu holení kosti, natřu stehna a až tím zbytkem, co na té rukavici zůstane, přejedu kotníky, přejedu nárt, přejedu kolena, záhyb a takhle se mi to osvědčilo nejvíc, že nemáte, nebo že tím úplně co nejvíce redukujete vlastně vznik těch ošklivých oranžových fleků. Druhá otázka, a ty jsou tady dokonce dvě, Mama Dorinky a Lucie Koury se mě ptají, jestli sleduju Oli Vavříníkovou, anebo jestli se s Oli ještě kamarádíme. Mě teda tyhle otázky překvapily, pravdou je, že se nesledujeme a nejsme v žádném kontaktu. Nikdy jsme si nenapsali nic špatného, myslím, že kdyby jsme si teď napsali, tak se asi jako normálně pobavíme. Já si myslím, že můj kanál se odebral, nebo můj Instagram se odebral asi do, já nevím, jak to říct, můj Instagram už není jenom o mně, osobní, už jsou tam nějaký jako spolupráce a tak dále. To si trošku myslím, že se Oli nelíbí, protože mám pocit, že mi někteří mají tendenci jako screenovat a posílat mi o Olči stories, kde tam jako drobný narážky na Delimano a tak dále jsou, ale já to beru sportovně, my jsme si s Oli nikdy nic neudělali, nikdy jsme žádný konflikt neměli, Oli je maminka, v té beauty sféře už se taky úplně nepohybuje, takže si myslím, že se prostě jenom naše jako cesty nějak způsobem rozdělili, ale nemám úplně pocit, že bychom se měli nějak jako rozkmotřit nebo něco takového. Prostě jenom aktuálně pro Oli není zajímavý můj Instagram a já nesleduju Oli. Tak to je, nehledejte vůbec v tom nic hlubokýho. Anantos se mě ptá, jestli ukážu svůj šatník. Nikdy. Můj šatník je jeden velký bordel. Teď jsem vytřídila krabici věcí, které byly vlastně úplně nepoužitý a dala jsem je holkám v práci, ze kterých jsem, řekněme, asi vyrostla. Bych to řekla velmi slušně. A takže tohle určitě asi ne. Další tady mám. Alida, jen taková otázečka, co znamenají ty čísla v NIKu. Tak tím je určitě myšleno NIK Smadienka 0501, což je můj Instagram. Je to datum pro mě důležitý, ale blíž k němu říkat nic nebudu. Jen mi věc se mě ptá, jak se zotavily vlásky a co pleť pod rouškou. No tak v minulém videu, který jsem si přetáčela, by jsem o těch vláskách mluvila asi jinak. Ale teď ty aktuálně ty vlasy vidíš a teď jsou zdraví. My jsme neplánovali, nebo já jsem asi neplánovala tolik stříhat, protože mám 20 čísel zhruba, 20 čísel ostříháno, ale Lída prostě jako jinak nedala. Řekla, že prostě odstřihneme všechno, co je špatný. A bohužel 20 cm mých vlasů byly nemocný. Lída zkoušela jako na těch vlasech, jak jsou na tom s pevností. A fakt se mi vlasy strašně lámou. Takže bohužel,
Co pleť pod rouškou? Já si myslím, že to není vůbec špatný. Teď tady mám asi 3 pupínky, ale ty se mi udělaly převčírem. Jinak mám pleť v celku pěknou a ty léčím Kalimou od Lilany. Já vím, že někdo tu značku rád, někdo ji nerád. Pro mě Kalima je opravdu záchrana na pleť, co se týče pupínků. Ráno, večer prostě přejedu ty místa a mně se to mnohem líp hojí. No a poslední otázkou z těchto otázek, které už byly položený dřív opravdu, tak je otázka od Péti Jarošový, největší skin care zklamání. Já už jsem na to minule odpovídala tak zvláštně. Já nevím. Já totiž skin care zklamání. Já věci, které mi nesedí, pošlu dál, tudíž si úplně pak jako nepamatuju, co mi jako nevyhovovalo, co mě nebavilo. Musím se přiznat, že jsem mnohem víc očekávala od masky od Lilany Mermaid. Pro mě to ve finále byla spíš taková jako zážitková maska, relaxační. Já potřebuji vidět nějaký výsledek. Něco navíc, kort u masky, která je takhle jako dražší a mě absolutně nenadchla, nic mi navíc nedala, aspoň já jsem neměla ten pocit. Takže neberu to jako zklamání, ale beru to prostě jako něco, co už nepotřebuju. Tak a teď tady mám 7 otázek z dnešního dne. Otázka od Anetky. Co teď čteš? Anetka je takový můj knižní guru, včetně ještě Kamči z profilu Hlava plná knih, anebo Míši Faktorový, která má přes dívku Radši knihu. Tak Aneta Špageta, to je jako můj drahouš a máme velmi podobný, řekla bych, vkus na knihy. Ne úplně na všechno, ale samozřejmě spousta knih se nám líbí stejných. Co teď čtu? Hele, zklamu tě, nic. Aktuálně nečtu, mám rozposlouchanýho Fredrika Backmana, mám rozposlouchanýho Oveho, muž jménem Ove, a úplně se do toho nedokážu zaposlouchat, což je pro mě u Fredrika Backmana velmi zajímavý. Ale myslím si, že je to jenom tím, že mi teď jako poslední dobou lítalo v hlavě spoustu věcí a spíš na to nebyl jako čas. Takže slibuju, že bych si jako do konce června chtěla přečíst aspoň jednu knížku a určitě bych chtěla doposlouchat toho Oveho. Takže tolik ke knihám. Další otázkou je od Ivet Tichý 73 a fakt jsem si tu otázku nepoložila sama, prosím vás, jo. Ahojky, Lucie, je ještě slevový kód na Livehide. Já vůbec nevím, kdy tenhle vlog vydám. Tohle video vydám. Takže já se pokusím ho vydat do posledního června. Každopádně můj slovový kód, který je Smajda, Livehide, dohromady malý písmena na Ofiko webu livehide.online.cz, tak platí do konce června a je to 20% slova na úplně všechno. Na kompletně všechno, včetně zlevněných věcí na Livehide. Fakt platí na všechno. Takže zatím ještě jo, protože dneska máme nějakýho 22. 23. Tak doufám, že do té doby tohle video vydám. Další otázkou je Aya Bird. Po čem v životě toužíte nebo co si přejete? Ježíš Maria, budu asi velmi, velmi skromná v uvozovkách. A po čem toužím? Toužím potom být šťastná. A co si přeju? Být šťastná, zdravá, mít zdraví děti, zdravou rodinu a být prostě spokojená. Podle mě, když máte tohle, když jste spokojený a když jste jako šťastný, aspoň trochu, tak je to úplný základ, protože si myslím, že je velkým, velkým nadstandardem, pokud jste, jako pokud může někdo říct, jako jsem šťastná, kompletně se vším. Já si myslím, že vždycky je tam nějaký to odvětví toho vašeho života, kdy se jako plně šťastný necítíte. Ale když bych byla aspoň trochu jako spokojená, tak myslím, že to je takový to, po čem jako toužím. Je to skromný, ale vlastně strašně neskromný. Další otázka je u Danky. V jaké vesničce teď s přítelem bydlíte? Bydlíme kousek za Slaným. Já už jsem to vesničku několikrát říkala, ale nechci to říkat úplně takhle na video, úplně to jako propálit, ale už jsem několikrát o téhle vesnice mluvila. Je nádherná, je klidná a je to tady strašně krásný.
Monika Mande se mě ptá, jestli jsem zkoušela si pleťovku od Lancôme, a ano, aké jsou tvoji favoriti. Neskoušela jsem, já takhle, od Lancôme mám čistící pěnu, takovou tu jako tubu s tím růžovým květem a čistí skvěle. Nemůžu říct křivýho slova, je fakt jako super. Ale jinak krémy a tak dále jsem neskoušela. Koukala jsem včera na video Barunky z Beauty Barb blog a ona má strašně ráda tu Lancôme micelární vodu. Tak ta asi bude skvělá, když je ochotná za to dávat ty peníze. Ale víc zkušeností s Lancôme bohužel nemám. Potom... Foto Ivet se mě ptá, hezký den, jak se prosím jmenuje maska, kterou vám doporučovala kadeřnice na vlasy. Já vám to teda najdu, protože mi to Lidunka psala. Říkala, že potřebuju teď ty vlasy hodně, hodně, hodně regenerovat. Já tady teď budu teda jako hledat a říkala, hele, já už jsem zkusila fakt všechno, co doporučuju zákaznicím a tak dále. Nejlepší vlasová maska je od značky, nebo od značky Gestil a jmenuje se Wonder. Má půl litru, zrovna na to koukám, je černá, černá jako barva toho kelímku. No, je to top druhý. Gestil Wonder regenerační maska na vlasy 500 ml a stojí kolem 180 korun. No, kolem 200. Na vlasy, mega knihy, europarfémy, bezva vlasy a tak dále. Lete všude a vidím tady ve většině skoro 98% kladných recenzí. Takže si myslím, že zkuste. Říkala, že je samozřejmě proslavená tím, že je to jako maska z bíčích žláz. Tak uvidíte, ale já si ji koupím na 100%. Jako fakt do té masky půjdu. No a tak. No a poslední otázkou je od Týna Madlen. Šmajdi, moc ti to sluší, děkuju, já jsem dneska dávala na Instagram právě fotku v nových vlasech, tak je to možná reakce na to. A jak se má Dobíček? Dobíček se má mnohem lépe. Teď jsme měli takový jako krizový víkend, protože já jsem mu našla na těle čtyři, asi zhruba čtyři místa, kde má nějakou ranku, kde jsem mu začal dělat stroupek. A na jednom místě právě jako u ocasu si ten strup evidentně strhnul a udělala se mu naprosto otevřená rána, ze který mu samozřejmě vytejkaly furt nějaké jako tekutiny. Fakt, jak kdybyste vzali prostě maso, přes to maso jste hodili kůži a do té kůže udělali díru děrovačkou. Jo, tak normálně jsem viděla přes tu díru prostě na to maso, jak se tam pohybovalo, no nebylo to nic příjemného, já samozřejmě hysterická, protože jsem jako nevěděla, jestli nemáme jet jako na veterinu nebo tak, tak jsem koupila betadin a čistila jsem, on si to čistil sám, on nechodí opravdu už 14 dnů ven, takže ani se mu nechce. Ani úplně jako netouží potom chodit ven. A takže jsem čistila a dneska už má tu ranku hezky zataženou. Ještě tam má jeden stroupek jako hodně jako takový živější. Tak doufám, že to bude lepší, ale jinak on baští, na záchod chodí úplně v pohodě. Už se s čamem jako laškujou, mazlinkuje se, nemá žádný teploty. To bylo jedno z věcí, ze kterých jsem se bála. Že kdyby mu třeba nebylo nějak jako dobře, nebo kdyby měl teplotu, kdyby měl tu ranku nějak horkou, kdyby mu to natejkalo, nic, prostě nic. On to jako fakt tu regeneraci má asi jako evidentně dobrou. Jdeme ve čtvrtek nebo v pátek jdeme na kontrolní rentgen, tak uvidíme teda, jak se mu hojí ten zadeček. A každopádně děkuji strašně za optání. Nebylo to nejjednodušší období, ale poprali jsme se s tím jako statečně. No a tohle je z videa ohledně vašich otázek úplně všechno. Obšírně jsem tady mluvila asi 5 minut o svých vlasech, ale ta radost je veliká, fakt. Dobrý. V dalším videu už mě uvidíte asi jako s jemnějším make-upem a s nějakou pořádnou červenou rtěnkou třeba, ale tohle je vše. Mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího videa. Páčko!